Dámy a pánové, Jan Špaček teďka dneska vydal video. Nachytal jsem Janka Rubeše na falešného průvodce v centru. Na to video jsem viděl už teasy třeba tak týden zpátky a byl jsem mega na to natěšený, úplně naedžovaný, úplně kurva, chtěl bych to vidět kamaráde, takže se na to jdu podívat. YouTube, já nevím kam, mám to dávat jako reakce na YouTube chat, mám to dávat jako reakce na YouTube. Takže zdravím všechny YouTubeovi diváky, jdeme se podívat tady na teda fabulace Jana Špačka, který má absolutně goat content, kámo, absolutně jakože ty kokot, jdem ho prostě počuřit. Enjoy chat, enjoy. Janko, já jsem tě dneska pozval proto, abys mi ukázal, jak je to být úspěšný YouTuber, protože chci být jako ty. Chceš být jako já? To jsi zmyslel až do posud. Dnes ukončím kariéru Janka Rubeše. Udělám to, co nedokázal žádný ruličkář, směnárník, zloděj či prodejce trdelníků. Podvedu Janka Rubeše. Já chci být lepší než ty. Udělám na něj tolik skemů, že se z toho zblázní a tím ukončím jeho kariéru. Já, takový ubožák. Já chci být člověk. Jo kámo, zašeptej si! Mute, sorry bro, já jsem teďka kámo, já jsem dělal, to byl troll, to byl troll. Když to nějak jako okomentuješ a přidáš tam nějaký svůj pohled, tak se to bere jako nějaký ten modifikovaný content, ne? Nebo takhle nějak to dělá Bigge, nebo jako ty reakční mrtky, ne? Já nevím. Který jako první v historii úspěšně podvede Janka Rubeše. Okay. Janek si myslí, že se jdeme pouze projít po Praze, ale to je omyl. You're bullshit. Na sezonu 2 Cyberpunku se těším, chlape, reálně. Připravil jsem na něj sérii geniálních podvodů, které nebude nikdy čekat. Geniálních podvodů, které ho zlomí. Hra začíná. Dneska Jan Špaček podvede Janka Rubeše. Bude v dalším Matemovém videu, ty Kristo. Ten Matikám už si píše ten scénář, ty vole, ten Matem už si takhle píše scénář. A ty vole, ty půjdeš, zničím ti kariéru, ty vole, no já jsem prdeli, ty v klidu. Se nesměju tobě, já se směju s tebou. Tak tě tady vítám, jdeme Děkuji, na to. ty mě vítáš tady, to je hrozně hezký. Buď ve střehu, buď připravený, může se stát úplně cokoliv. Okay. Já Ano? ještě jenom musím tady to spravit, jenom, protože tady ještě... Jaký scam, kamaráde? Milu. Skvělý. Good old jokes, man. Skočil jsi mi na špek. První scam byl úspěšný. A to byl teprve začátek. Ty už se tady té svojí práci věnuješ jak dlouho? O Praze. Moc dlouho. No, a mám pocit, že je to lepší a lepší tady, ne? Máš pocit? Když se podíváš tady dokola kolem, jako můžeš si říct, mise úspěšná. Kamaráde, posledně jsem byl v Praze, ty vole, tak jsem přišel kámo. Šel jsem po nejvíc turistický mrtce. Měli žízeň, tak si šli koupit pití za 80 korun. Já představ si, že fakt ty umíráš, představ si, že fakt horko v Praze, kámo, jsi tam někde ve středu a ty vole, jediný, co ti zbývá, je koupit si to vyjebaný pití za 80 korun, ty vole. To je v prdeli, kamaráde, to... Abych jsem umřel, ty furt streamuješ, je to tak, blesku, je to tak, se dívám tady na Špačka. Reálně, kamaráde. Špaček bere prostě ten goal, co chceme my všichni ostatní, co to nechcem přiznat, víš co, on prostě, ale on to dokázal, to je ten rozdíl, víš, jako Špaček prostě, ty vole, chtěl bych mít tak moc on, kámo. To je scam číslo 2 tohle, jo. Co tě tady drží? Co mě tady drží? To je dobrá otázka. Což tady furt seš? Pozor, kamaráde, už se snažil udělat man, kámo, už se snažil udělat man takhle, ho trolit, uvidíme zase Špačku, je to povede lépe. Je to jako, mám to brát jako terapii dnešní natáčení? Potřebuješ ji? Jako sůl. Tak povídej. Můžeme se obejmout? Já jsem se tě chtěl zeptat na jednu věc, jo. Jestli tě na mě jako něco vadí. Ne. Něco, co třeba dělám, že tě rozčiluje. Vůbec. Já ocením kritiku. Jaký bajt si dal, ty vole. A je to dobrý? Kámo, Jako to mám chuť na trdelník jak piča teď. Jo. Tak je to levný a dá se to draze prodat, takže to opisování tady funguje hrozně rychle, no, v tomhle městě. To je jako TikTok nebo Instagram, že dřív si musel mít nápad na video a dneska, hele, peníz, tady ho máš, pojď. Give them the money. Give it to him as a gift. Yeah, but give him the money. Cože? Give it to him as a gift. All of it. For me?
Yeah, show us your shoes. Neblbně, to je strašně moc peněz. To je tak 100 000. Why don't you just take off your shoe? I will take off my shoe. Look, I have no money there. Take off your shoe. I'm pretty sure you do. I'm pretty sure you do have money in your shoe. Listen, you will walk away within 5 minutes. You're bullshit. Kluci, nechcete se na to vykašlat. Co? Take it easy. Neřešme Kámo, prostě. Take it easy, my bro, take it easy. pořád jenom peníze. To je ten problém. Vy tady řešíte Fotograf moc zapnut. Ty. jenom peníze pořád. Vás zajímá jenom peníze, ty papírky. Co ten Rubeš dělá? Ale pochopte ty papírky a to je i na tebe. Yo, come back. Kámo, jo, ale Rubeš, kámo, on prostě ty svoje ruličkaře, on je má jak psy, ty vole. To normálně, kámo, to je vycvičený, ty vole. On je má normálně vycvičený chlapy. I'm not your brother. You're a thief. We're filming you. Give them the fucking money. Ty Why would I vole. call fucking police? Why? I just want everyone on the street to know that you're a thief, and as you walk the street, people will recognize your face, okay? So come on, come with me, come on, let's go. Hej, jako sorry, mě by to bylo třeba mega nekomfortní takhle křičet na ulici, víš, jakože, i když vím, že to je zmrt, tak mě by to bylo těžce nekomfortní čet, jakože ty vole, co... These guys will know you. Say hi to a thief in Prague. Go. Začíná Ty se mít vole. trošku obavu, jak bude Janek Rubeš reagovat na moje podvody, když ho prostý ruličkář tolik vytočil. Tak jsem se mu rozhodl koupit Měl trolíčpačkary z nervy na něj chudáka dát mu litra, ty vole. menší dárek. No, že se měl jemu to... Je pravda, že on je prostě ostřílený, víš co, je pravda, že on to je jeho prostě denní chleba, takže on je zvyklý. Já jsem ti koupil takový obraz. Aha. Ne, kámo, to je koko. To je hezký. To je moc Ještě hezký. AI generated, To ne, je kámo. impresionistický trdelník. Wow, to je fakt super. Hrozně hezké, jak to máš zarovnaný i do toho rámečku, jako to je opravdu, to je pro někoho. Ano, skutečně můžete vlastnit tento originální umělecký kousek s OK. podpisem Janka Rubeše. Stačí okomentovat tento příspěvek na mojí stránce Hero Hero a jste ve stosování. A nezapomínejte, já vole. nejsem Čestmír Strakatý, abych měl 100 000 milionů předplatitelů, takže šance jsou celkem solidní. Nemůžeme se prostě... Kolik má předplatitelů, chat? No sorry, ale v čem je problém? Se podívej, ne? On to bude mít někde bez tak. Jsou předplatitele? Tohle jsou předplatitele? Nebo to je může sledovat? Však stejně sem nechodí normální lidi, tak ať si to tady užijou. Souhlas. Ať je tady prostě oškubou, jako co mě je potom. Absolutní souhlas. Asi Jo? nevím, ano. Myslím No si, tak? že kdybychom to dali jako vstup prostě do areálu, Vstupný. vstupný jako Disneyland, tak si myslím, že by to bylo super. They have giant digs there. Tohle. Look. Ty a téma sex. Ano. Já vlastně vůbec nevím, co si o tom mám myslet, protože ty si natočil... Mám dítě, takže minimálně jednou jsem to mít musel. A vy klipujete? Ty jsi za celý svůj život natočil desítky, stovky, tisíce videí a ani v jednom si neměl sex. Janek Rubeš má nic? Ten byl dobrý. Dobrý den. Už jsi v náladě? A ty chceš, aby jsme tady měli sex? Ne, tak ale jestli už cítíš tu náladu, jako to, jestli už to je takový jako... To ne, tak to se tady můžeš změřit na tomhle křesle, hele. Frozen? Cože? V pohodě. Já nevím nic novýho. Jdeme dál. Všichni víme, kdo jsou největší nepřátelé Janka Rubeše. Ruličkáři. Lidi, kteří vyměňují turistům nehodnotné běloruské ruble za eura. Jak už jste jednoho z nich viděli, Hej kámo, a teď já jsem posekaný, to fakt byl real ruličkář, chat. To jsem byl fakt jako posekaný, jestli jako to není, víš, že to není jako nafingovaný člověk, nebo jestli kámo, jako bez toho vpítit. To fakt byla jako real inscenace, nech toho, ty vole. Tady já přijedu do té Ostravy a nakopu ti prdel, vole. Je pane, prostě ti napíje, že to je mi nakope prdel, ty vole. v našem pořadu. Janek Rubeš nenávidí ruličkáře tak moc, že se dopustil i zločinů proti lidskosti. Nahrál o nich písničku s kovy.
No ne. Dneska To ale- byl, a to byl dobrý track, kámo, to mě velmi bavilo, jak tam měli real toho ruličkaře. Ty prostě, on tam tak stál, víš to, a prostě se ho natáčeli, ty vole, kámo, to bylo tak top. Potká jiného ruličkáře, hodného ruličkáře, šílence, který tak moc miluje Prahu, že dává turistům za 1 euro 40 skutečných korun českých. Cože? Náš další prank se jmenuje Štědrý ruličkář. Jo, řekněte kam a tam půjdeme, já nevím kam chcete jít. Právě teďka nenápadně Janka navádíme do ulice, kde se nachází náš štědrý ruličkář a šťastný turista, který si přijde na neskutečný balík. Moje genialita nezná hranic. Hele, Co se děje? jestli tam nemáš nějakou práci. Takovýhle oranžový Kámo, já bych to rulička, kdybych žil v Praze, ale mě by poslal do háje. košily, jo. Mění peníze na ulici, jo. Já myslím, že bys to měl zkontrolovat. Kámo, on je úplně clueless, bro, on je úplně clueless, nech to. Pardon, dobrý den, co se tady děje? Yes, I was like changing money. Já mám pocit, že buď kámo mu absolutně nevěří, anebo nevím. A to? To je v pohodě podle tebe? To je v pohodě, no. Mě něco chtějí. Pardon, ale to je... Price. On ví, kámo, chat, on ví. 14 crowns. Nic, v pohodě. Thank you so much. Jo, a za kolik jste tady směnil, pane? What's the price? I Jo. gave him 40. No. Ale vole, on mu to řekl česky a on mu, kámo, tomu nežere. 25. 25 euros? Yes. And he gave you 1000 crowns? Yes. It's pretty good. I'd change more. Yes. I was lying. He has more money, but He has more doesn't money? want to. 1 euro for how many crowns? Euro? 14 I crowns. gave him 25. 40? No change. 40 crowns? Můžu si vyměnit, já? Can I change? Okay. Yeah. Thank you. Very good price, right? Vidíš to? Wow, to je fakt dobrý. To je nejpoctivější ruličkář na světě, to je skvělý. A vidíš to, to je možná takový ponaučení. Že ne každý ruličkář je špatný. Ano, vidíš to? Vidím to, no. A teďka To je za pičo. To je hovno. poslouchej, teď něco řeknu, jo? Aha, no. Ty, Nachytali jsme tě na špek. ne. Ne. Tohle není žulička. Vy jste herec. To je profesionální herec a tohle celý bylo jenom jako. Wow. Teď se stojí na Počkej, tomu nevěřil, kámo. Tomu nevěřil, vole. Jo. Tomu nevěřil. Kámo, tak to mi třeba přišlo, že reakce toho Rubeše bylo úplně jako, že já si smězej, co si, jako mě to je jedno, kámo. Víš, ty vole. Já vím, my hrajeme dobře, prostě to je poznat, jako. Asi bych, a teď to nemyslím nějak zlé, ale na tom outfitu bych trošku zapracoval. Je vždycky dobrý mít značkové věci. Hugo Boss nebo... OK, Borec prostě šitolkuje ty vole jeho ohlas, tak to je v píči. Co jste se na mě tak podíval, jako co si to dovolil. jo, úplně ho kámo rozdysnul. To mi říká člověk, který ho potkal vak. Ne, já jsem si to vystříhal nůžkama normálně. Oni by to určitě, jako i když jsou úplně blbí ty ruličkáři, teď to nemyslím vás, tak by to nedělali před budovou kriminální policie, to většinou jako nedělají. Kámo, jak breakuje charakter, čum, jak breakuje charakter. Kriminální policie, to většinou jako nedělají. To je jako... Jasně, to máte pravdu, jako, máte pravdu, jako dělají to Janek Rubeš byl opět geniálně napálen mým prankem. A Tak ten voice bude v píči, bro. milí herci se rozpovídali o svých předešlých zkušenostech. Vy jste hrál v policii v akci i někdy toho ruličkáře, nebo ne? Ne, Ne? tam jsem hrál ozbrojeného kuřáka, ožralýho myslivce. Ozbrojený kuřák. Ožralýho myslivce? Překvapilo mě, jak tato nevinná zmínka způsobila v Jankovi výron čistokrevného hněvu. Pořád policie v akci třeba, to je Top koment. teď jako něco zajímá, tak to mě fakt sere tak strašně moc, že bych jako ty lidi za to trestal nějakým jako hodně zlým způsobem. Ale jako tam jde spíš o to, že za první jako Tam je problém Plaxi to, že kdyby jako někoho takhle podplatil, tak je strašně jako, to je víš, jako člověk, kterého neznáš a navíc vole, může strašně breaknout něco. diváci toho si často myslí, že to jsou jako reální věci, co sledujou. To absolutní shit, no. Mrtka. Tak k čemu to kurva děláš? Jako...
Janek Grubej řekl mrtka. Komu? Je to úplná píčovina, vole. Vejstuješ něčí čas, On mluví zbrostě! peníze. Jsme ti nějak rozčilili teďka. Ty tak co je horšího, než dělat něco Uchopil se. Bro, je chronicky online, bro, prostě. Kámo, se na to, hodí se dotknout trávy, bro. zbytečného, kdy na tom něco plejtváš. Jako. Ale já nedělám policii v Vole, akci. Ty ne? Dobrý, já už si myslím, že to je na mě. Ne, tak na tebe jsem taky naštvaný, ale z jiných důvodů. Za jakých? Tak obec. Co jsem udělal? Nevím. Nevíš. A tak děláš prostě blbosti. No. Dělám blbosti. No, děláš blbosti. Jaký? Jež. Kámo, to není real, bro, to není real. Paula vůbec nevím, jak se mu objevilo, VTF. Co jsem udělal? Nevím. Nevíš. A tak děláš prostě blbosti. No. Dělám blbosti. No, děláš blbosti. Jaký? Jež. Dobrý? Ty vole, počkej, v pohodě? Jo, promiň. To bylo real? Jo, tak jako dobrý, jako tak prostě občas vrazíš do sloupu, Já jsem se lekl. Kámo, tak tomu nevěřím ani hovno. Všimáš si, že jsme teprve v půlce dne a já už tě objímám. Ale to byl jen začátek, protože skutečný konflikt mezi mnou a Jankem měl teprve přijít. A teďka nejdeš přes přechod. A to musím chodit přes přechod? Ne, já jsem neříkal, já jsem řekl, že přes něj nejdeš. No, a proč bych přes něj chodil? Neříkám, že máš. Já jenom komentuju fakta. No, tak To je zajímavé, že já tady můžu sice nafejkovat jako celou scénku s 10 stránkama dialogu falešního ruličkáře a s tebou to nehne. A pak řeknu, že jdeš mimo přechod a úplně se tě tím jako dostanu jako se ti pod kůži. To je Tak to je neuvěřitelné. takové to moralizování, víš co, kámo, takové to, že prostě vysej novinář nebo nějakým způsobem moralizuje společnost a tak najednou se strašně jednoduše napadnatelný, víš, jakože ty vole, to já věřím, že to by to teď asi nasralo, kámo. protože mě to strašně rozčuje, mě strašně rozčuje, jak vychováváme lidi v tom, že musí chodit jenom po přechodu, co to je za absolutní nesmysl. Když bychom vychovávali řidiče a řidičky v tom, že mají jezdit jenom po silnici a ne na chodníku, jako. Proč si neřekl všem těm řidičům, který jsme cestou potkali, kteří jeli po chodníku, ať nejezdí po On je fakt ragenutej? On není ragenutej, chat. chodníku. Jako fakt? Jo, to tež absolutně nechápe, kámo. To teď nechápe. Ej, kámo, co to je za video? To mě úplně, kámo, ničí, co to je? Takže co jako? Takže budeme chodit jako přes cestu kdekoliv? Ne, ty jsi mi... No jasně, proč bys nemohl? Že tam jezdí auta. Tady jede nějaký auto teď? Žádný auto nejde, tady jede jedna tramvaj. Tramvaj jede. Jako já neříkám, že chodím někde, kde jezdí auto, ale za celý den jsme potkali 30 aut, který jeli pěší zónou po chodníku někde, kde nesmějí. Však jsme jim uhli. Ještě jsme... Ty jsi mu uhnul. On je tak clueless, ten špaček, kámo, on je výborný, on je výborný. Aby, kámo, prosím, ať udělá jen špaček takový, kámo, prostě plišáka, kámo, já bych si tak moc, prostě spíme se špačkem, prosím, kámo. Jdi do memísku, na 3 vteřiny max. Ne. Čauka, lulusáci a lulusačky, nacházím se ve Strakonicích před nemocnicí a chystám se jít právě zase na kontrolu na oční. Tady mě Jo, řekli jste si o to, až příště budu dělat zkumavkovej ten, víš co, že prostě nachčuju do zkumavky, abych mohl svojí doktorce předat svoji moč, tak vám to natočím, je to tak? Chtěli jste to? Hele kámo, je to tak? Jo, prostě to padne. a i tak rajta plechy tají, takže já jenom tady s váma takhle tam stoupím a půjdu se hlásit na recepci, držte mi Hej kámo, ale chápeš, že ona mluví fakt nahlas, si to musí tam slyšet, ty vole. palečky, pěstičky a i tak rajta plechy tají, tak jo, potom vám dám vědět, zatím čauky mňauky, jdu se hlásit na recepci. Jak se říká, že je takové jednoduché zaklínadlo, víš co, prostě paňa méro, paňa má, pokračujeme. Mňam, to je moc dobrá. Ty máš nějaký problém s autoritama? S autoritama? No. Že tě takhle jako drobně poučím a hnedka je oheň na střeše. Já bych je chtěl degustovat, to je rozdíl, já ti pošlu. No, protože tohle pak učíme ty naše děti a učíme to jako všechny kolem, že... Že schodí po přechodu. No to je teda průšvih. A proč neučíme ostatní lidi, aby nejezdili po chodníku? Come on, je fakt angry. Jako chápeš to, tak děti- Ty mě řekneš, nejdeš po přechodu a já se tě ptám, proč si před tím 30 lidem, co jeli autem v pěší zóně, kde nemají co dělat, neřekl, jedete mimo silnici. A k čemu Protože to nikdo nikdy neudělá. K čemu budeme děti učit, ať nejezdí po chodu? Kámo, tak to je hard.
Tak to je hard, bro. Chodníku, když nemají řidičský průkaz No to je zjevně. učíme potom v té autoškole. Já jsem chodil, nikdo mě neučil, ať jezdím po chodníku určitě. Taky bramburky k tomu, ne, bro, to jsou moje. To jsou moje, bohužel. Pošli kilo a možná tě pošlu k tomu. Tak mají u sebe tu zmrzlinu prostě. Kamaráde, to je taková ta filmarská praktika. Vždycky, když máš talk mezi dvouma postavama, musíš tam přidat něco, ať můžou žrát, protože víš, tam je nějaká interakce vlastně, něco ty postavy dělají, kámo, tak prostě, tady to funguje úplně perfektně, kamaráde. Ale každý dítě, který omylem jde někde prostě mimo přechod, tak hned někdo po přechodu. Dobrý, nebudem se o tom už bavit, dobrý, pohodě. Ne, pojďme, jako já už jsem docela rozohněnej dost. No, dobrý, jedu. Ukončuju diskuzi. Ty vole. Tohle je pozitivní. Prostě, víš, jako, A tohle je kdyby se pozitivní chodci- pořad. Aha, tak promiň. Všichni mají nějaký zastoupení. Cyklisti On se mu omluví a jde do nější dál, kámo, tak to je top. mají prostě nějaký odbory, tyhle motoristi jsou dokonce parlamentu. Kdo ty vole defenduje nás chodce? A je nás nejvíc. Jo, typek na to zapomněl na 1 sekundu, ne, asi kámo, on prostě šel do svýho kámo nějakýho hodnej guy módu, víš co? Cyklisti To je úplně top. Ukončuju diskuzi. Tohle je pozitivní. prostě, víš, jako, A tohle je kdyby se pozitivní chodci- pořad. Aha, A teď. Třeba, dej tomu 2 sekundy. tak promiň. Všichni mají nějaký zastoupení. Tak to je top. Cyklisti mají prostě nějaký odbory, tyhle motoristi jsou dokonce parlamentu. Kdo ty vole defenduje nás chodce? Nejvíc. Já nevím. KDU ČSL asi. Zatím zaneprázdněný nadáváním na dopravu v Praze mohli jsme přistoupit k našemu nejďábelštějšímu pranku. Turek Mountains, co? Tam byl Turek? Nech toho. Honest Guide Tours. Možná jste na sociálních sítích viděli tohle video. V memískách máš pak něco? Ty vole, Plaxi. Na to se pak podívám, Plaxi, na to. This is a scam. This is fake. Podvodný prodejce se zájezdy pro turisty, který ukradl značku Honest Guide, kluci z Prahy, Janka Rubeše, a nabízí ji na Staroměstském náměstí turistům. Náš herec. Dobrý, jak v tom vypadám, dobrý. Tak kdybyste zkusil mě třeba teď... Ale když si řekneš, to je fakt jako vrchol skemu, když ti zmrdí, v tom skemu ty lidi v Praze začnou brát jako tu značku Honest Guide, jako něco, co můžou, víš, jako použít, aby nasadili takovou tu první důvěru, víš co, mezi těma, to je fakt cool, kámo. To je fakt jako mohli udělat ve svým podstatě. Jakože... No. Tak hop on up, trip. This is the best Honest Guy tours. Do you want to buy 1 ticket or 2 tickets? Yes, Come with me, yes, come with me. yes. Come with me. Já říkám yes a tím pádem Super. jsem byl podveden. Dobrý. Ten autobus jako neexistuje ve skutečnosti, a to je jenom jako, to je jako, na to jsem neměl už prachy. Co vy si myslíte Na o to tom jsem Jankovi neměl Rubešovi? prachy. Zaslouží si podle vás tady tohle, co teďka tady děláme, jako? Určitě si to Kamaráde, kdyby kámo Špaček byl Mr. Beast, tak kámo udělal autobus přesně s touhletou grafikou, kamaráde, to bylo tak top, kámo, proč lidi nemají víc peněz, ty vole, to by potom mohli dělat úplně super věci. zaslouží. Ale, Každý si to zaslouží. jo? Před pár dny jsme ho poslali na Staroměstské náměstí, aby trochu pracoval, a u toho jsme ho natočili. A toto video jsme poslali Jankovi Rubešovi skrz společného kamaráda. Kámo zebra, co mu píšeš, ty vole, chudákovi nekobej, ty vole. Janek Rubeš ví, že tenhle člověk existuje, hledá ho, ale až dneska ho najde. Náhodou 20 komparzisty, který budou hráči, jsou turisti na úžasné výpravě Kámo! kamaráda. Janek Rubeš ví, že tenhle člověk existuje, hledá ho, ale až dneska ho najde. Náhodou 20 komparzisty, který budou hráči, jsou turisti na úžasné Tak teď mám buď haldy, anebo mám haldy, kámo. Tu typku možná znám, ale počkej, než musím vidět z jiného úhlu. Honest Asi musím vidět z jiného úhlu, počkej. Guide Tours. Jakože uznávám, že ty předešlý podvody byly trochu hovadiny, ale tohle je fakt dobrý. Jakože seriózně na To je tento bady, dej mi, nedám ti číslo, to je vole, ne? hodně dobrý. To je jako úplně jiná liga. No, podívejte se. To není hate na Asi tvá holka, ten Plaxi, kámo. auta.
To je přesně, jako ty vždycky musíme jít ode zdi ke zdi. Není nic mezi. Hej, tohle musíte vidět. Kluci, a já potřebuji, abyste to natočili, fakt. Prosím. Počkej, to musíte vidět. Ej, kámo, on se chytl jak ryba, ty kokot na háček, on se ty kokot tak rychle se chytl do prdele, co ti je? Úplně senzor v hlavě, úplně kámo, píp, kámo, vidím zmrdy, jdu do nich, kámo. Můžu se, kluci, můžu se? Teď jste mě dostal. Jste dobrý. S čím? Jste moc dobrý. S čím? Jste moc dobrý. Ne. A víte, co je na tom nejhorší? Že jste strašně smekám, to je skvělý. Please follow me. And now will come Mr. Rubens. Come in. Ne, neznámý kámo, vypadá jak Eva Farna za mladá. Ale myslel jsem si, že to je jedna jako kámoška z Prahy. Že jako přišla na natáčení, víš, to by bylo cool, to by bylo hodně cool. Co? Za prvý se mi rozbušilo srdce, což vůbec nechápete. A za druhý, tohodle Jak jiné. nebohýho pána někdo už natočil a poslal mi to zprávou. A my jsme ho hledali včera na Staromáku, ty vole. A to jste už všechno vaši komparzisti tohle? Ano. Děkuju tady všem, prosím, potlesk pro všechny komparzisty. Že nikdo z vás netuší, co se odehrávalo mezi mnou a mým parťákem prostě, kdy mi někdo poslal fotku vás. To jsme byli my. Ne. Jo, no přes nás to bylo. Jo, jasně, OK. Kámo. Ty jsi tomu fakt věřil, že to je real, když jsi tady viděl? Jo. Chvilku jsi tomu věřil. Absolutně jsem to věděl. Když jsi mě viděl, já jsem se jako za ním začal rozvírat. On se úplně chytl, kámo, ty vole, no. Jako to je hustý. Takže s ruličkářem jste mě nedostali, ale s tímhle jste moc dobrý. A je to taky nějaký AI slop, tyjo. Jo, tak Ruličkařovi nevěřil tak moc, vidíš, Ruličkařovi nevěřil. Jako ten Karlův most s tím asfaltem a tady s tím zábradlím, tyjo. To nějak nefunguje, člověče. Dobrý den, nerad vás ruším od sledování videa, ale rád bych vás pozval na Hero, protože tam najdete 2 hodiny obsahu navíc. Hej, Leoš Mareš je za tebou. Co? Okay. To je moje. Nechci to, ale aspoň teďka vidíš, že tě opět dokážu podvést. Jsi dobrý, kecam nejseš. OK, kamaráde, tak tam jsou fighty, bro. Co ti jebe? OK, Plaxi, OK. Plaxi, jsme na YouTube, to mi neprojde, ty vole, to budu se cenzurovat, kámo, to je. A co jako? Chováš se tak jak hovado, vole. A co jako? Tohle se mi strašně líbí. Aha. Mně to přijde fajn. Tak je to gigantický Spitfire s motýlýma křídlama, který mává. Komu by se to mohlo nelíbit? Takže ty si nevážíš těch letců. Ježkovi zraky vážím a taky si vážím toho památníku, který tam mají, těch prostě desítky a stovky letadílek, které tam jsou, po kterých všichni šlapou a nikdo se na ně nepodívá. Víš o nich? Nevíš, tak teď si to vyžádal, pojď. To se mi... Plaxi, ty normálně edituješ ty vole video, špačka. Na féra. Ten hodnej Janek a ten zlej Janek. Pojď, jak ruličkáři si tě zatáhnu za flíger tam. Tady všude, pod tebou jsou letadílka, krásný v téhle pražský mozaice, v téhle 70 s dámou, tenhle ten vzor se jmenuje 70 s dámou. Letadílka? A můj, když je trošku špatný, tak tady jsou takhle siluety těch letadílek a to mám strašně rád. Tohle je letadílko, jako. Ano, To tady všude jsou a to je každý jedno za jednoho letce, který za nás, nebo za Evropu a za svět bojoval. Za svět. No za celý úplně ne. Co to kurva je, kámo? Co mi to vyjelo, bro? Za větší půlku. Dámy, můžu se zeptat? English, yes. Do you know what this is? This, would you be surprised? Kámo, ale on pulnul jak pěkný holky, by to. Those are airplanes. Airplane. Yes, this man says it's an airplane. I don't think so. You see? Mějte se hezky, naschledanou, bye bye. Mám blbý přízvuk podle tebe. Máš příšerný přízvuk, ale za to nemůžeš ty, za to může ten, kdo tě učil anglicky. Jako fakt? Myslíš, že mám blbý přízvuk? Ale tak jako, snažíš se, ale nejde to.
OK, Ty máš tak kámo, tohle mi řekl Janek Rubeš, tak jsem fakt smutný, kámo, jakože. dobrý přízvuk. Já nemám přízvuk. Já se potom podívám pak si na ty věci, potom se na to podívám. No, Kde má obočí? Ta typka? Má obočí, ty debile. Má obočí. Co jako to hraješ, bro? ty máš dobrý přízvuk. Já nemám přízvuk. No. Já bych dokonce se nebál říct, že když mluvíš anglicky, tak je to pěkně sexy. Jako jo, kámo. Jako Janek mluví mega dobře, ty vole. Já ti musím říct, že jako tohle pro mě jako pro novoopečenýho Pražáka je nejhezčí místo. Čili jak přistávací plochy, když tam mají i ty let. OK, dobro, OK. V současnosti v Praze. Tady ten dům. Dobře, byl jsi tam někdy nahoře? Byl? Dobře. Ty? Jak to tam vypadá? Popiš Ale mi barevný- jednu věc, která tam je. Jedno muzeum Čeho? české historie. I call bullshit, man. Co to je, kámo? Jdeme Karel čtvrtý do píči. To je příšerný, kámo, ty vole. To je hrozný. To je... Ty vole. Proč prostě neudělaj to, že vole navlíknou prostě kostýmy na reální lidi, co tak vypadají a udělají to jako footage, video. Proč prostě musí vygenerovat nějakou mrtku je jako hnusnou, fuj. Za mě absolutně nepřitažlivé holky, ale to bude možná tím, že jsem. To je v prdeli, kámo, to je v prdeli. Já se na to podívám potom Plaxi, teďka ne. Proč tady všichni gay? Reálně Gouro, ne, proč jsou tady všichni gay? To je Havel, ty, a to je jako dobrý art, ale myslím si, asi nebude, to nebude AI. Pane prezidente. Mně se líbí, že mu tady dali to vapo. Co? To je strašný, Ne, ty vole. ne, To je fakt strašný. to je Ty crazy. vole, to je fakt strašný. Já myslím, že ale Havel by hodně Že vapoval. to nic nestojí, GTA Style, no já vím, jasně, že to nic nestojí, ale prostě mi to přijde neúctivý, víš, jakože nedovolil bych si udělat nějakou historickou osobnost AIkem, ty vole, a vydělat co jako takhle peníze, když děláš muzeum nebo něco takového, víš, jako to je příšerný, ty vole, to je hrozný. Co to mají zašít AI, no přesně, to je prostě hrozně, co tam dělá bílej Usain Bolt. Bro, to je Ty vole. to je Emil Zlatotek. To je hezký. Tady hoří divadlo a za ním je Karlův most. Co to do prdele je? Jako proč to zaneseš takovýmhle prostě jako slopem, ty? Když už to děláš, když to musí stát jako raketu peněz to udělat. Král ti říká, že máš 30% slevu. Skvělá polévka, paníka. Píčo, no. Jak znát, co znamená slop, no kámo, normálně si plní ty vole tu vocabulary, víš, až má plnou. Hele, to je římský císař snad, ne? Jako podívej, tady mají dokonce hrníček s Milošem Zemanem. Okay. Ne. A jo. Wednesday. Hele, a ještě tady je úplně nejlepší věc. Tady věci, kámo, ty jdeš do Pražského muzea, abys tam kupoval merchandise, ty vole, z popkulturní, to je crazy. Je tady v rohu, jo, tady prostě končí ta historie, tady jsou ty milníky, jo, sametová revoluce, Jasně, 89, Jarda Jágr prostě. Evropská jasně. unie, Ano. zemřel Václav Havel. Promiň. Pak dlouho nic. To je strašný, kámo. Znovu otevření obchodní domu Máj a Back in Time. Hele, a vy tady jako můžeme točit, Ne. jste si dohodli, jo? Proč nás ještě nikdo nevyhodil? Nevím. My jsme přišli prostě tady treštolkovat jejich muzeum. To je crazy, že vole mají prostě na té časové ose otevření obchodního domu. Kamaráde, to je nejvíc historická událost, ty vole, českých dějin. No, jdeme pryč. To bychom měli kryš, ty vole. Jene, dneska je to samá sranda, vtípky, forky, ale tohle teďka všechno skončí. Já mám pocit, že za tu celou dobu jsme spolu nemluvili ani jednou vážně. Ano, A já o to stojím, ale stojíš o to ty? stojím o to. Mám tě rád. Já s váma taky stojím o to, abych s váma jako reálně mluvil. Problém je ten, že jste absolutní dementi a kámo nestojíte o mě, abyste to. No, dobré kámo, nebudu. Ale já nevím, kdo ty vlastně jsi. Pod
pod tím vším. Já nevím, co tam je. Kromě toho, že máš rád Prahu, nemáš rád ruličkáře, podvody. Co je pod tím? A na to chci přijít. Co tam je? Já nevím, ty vole. Jako, kdo vlastně jsi? Ty jsi udělal pro Českou republiku strašně moc za ty roky, co děláš svoji práci. Nemyslím, ale opravdu jo, jsi hodně, milý, víc než jsi milý, dokoliv děkuji. jiný. Víc To než dokoliv určitě, jiný na to internetu určitě. určitě, protože tam jsou sami hrozný lidi. Jako Darby, ale zlepšuješ mi den, nech toho kámo, nech toho kámo, nech toho kámo, kecáš, jednoho dostaneš, bro, dostaneš. Ty jsi udělal tolik pro Českou republiku a Česká republika na oplátku se tě ani jednou nezeptala, jsi v pohodě? Je všechno dobrý? A tak já se Reálně čet. tady takhle chci zeptat, Janku, je všechno v pohodě? Je to moc milý, že se takhle ptáš a já si toho fakt vážím a je to hezký. Ale ta Česká republika se mě určitě zeptala, jestli jsem v pohodě, protože to je přece, jako asi jsem nedostal nějaký dopis vytýkací, ale kousnutí bagety. Já ti to chci říct, protože já vnímám, že my jsme hodně podobní v tomhle. Že my se trošku bojíme. Jako vejci, kamaráde. Ano. V podstatě jo, takový jako lidi, kterých chybělo Jako brýle, výška, jo, vidím to tam, čet. strašně málo a byli by to hrozní ubožáci, jo. My dva? Jsme tu zatáčku nějak vybrali prostě fakt hodně divně na poslední chvíli. Ty vole. Si dokážu představit, jakože To je pravda. kdyby jsme uhnuli třeba o 5 mm jinam, tak jsme na tom fakt špatně oba. Já ti chci říct, že jako vnímám, jak se cítíš vevnitř a hlavně ti chci říct tohle, jo. My dva jsme trošku jak ta bageta. Jo? Prostě, že vypadáme skvěle, jsme lahodní, k nakousnutí. Spousta lidí má chuť si nás prostě dát do úst. Oh, come on. To zase opatrně, kamaráde. Ale na rozdíl od té bagety uvnitř, oba dva trpíme hrozně. Že jo? Je to tak. Vlastně nikdy mě nepřipadlo, ale až teď, když to říkáš, tak asi jo, jsem taková bageta, no. A o to smutnější je, že já po tom, co tady vnímám nějakou empatii vůči tobě a to všechno, co máme společného, tak je přesto všechno. Já jsem se rozhodl prostě, že dneska tě zničím. Že tě překonám, že tě podvedu a kamaráde, ty ještě ani nevíš, co tě čeká. Jako. A chci říct jenom, že mě mi to fakt líto, že jsem si vybral tuhle cestu a že Janka Rubeše jako překoná a podělá a přechytračí takovej ubožák jako já. Doufám, že bude pusa, jak se sugar danej kamaráda, ne! Pusu si Janek Grubej dá pouze se mnou, kámo. Yes. Nikdy jsem nepolíbil kluka. Moji kamarádi o mě mluví, že jsem jakoby gay, protože jsem nikdy nepolíbil kluka. Mrzí mě to, já necítím se na to komfortně, abych líbal muže, ale s Jankem, kámo, s Jankem, ty vole, abych podobnul, kámo, ty vole. Já si nemyslím, že jsi úplně. Hovno mě si líbal, když jsi se opil, co? Já jsem nikdy nebyl opitej třeba. Takovej hňu, Nikdy jsem nebyl ožralý čet, nikdy. Si to nemyslím. takovej tulpas. Ne, jsi skvělej, neblázni. Já, takovej debílek. Ne, neblázni. Si děláš prdel, tady je to jak stěna. Kámo, to neříkej, moje stěna je tady třeba mega teplá, ty vole. Nech to. Neblázni. Je mi to fakt líto, že jsem si tuhle cestu vybral, Ne, ale až ne. se už to budu muset dokončit. Asi prostě u tuhle chvíli už tě budu muset jako pohřbít. Dobře. Asi u tuhle chvíli tě budu muset definitivně překonat. Říká se, že je bílej jak stěna? Proč bys použil hetero jak stěna? Ale pro slávu to udělám, promiň. No. Tato scéna byla sponzorována Bageterii Bulva. Ono to je celé, kámo, product placement. Tak to jsou zmrdí. Ale jako dobrý. Jako, Vypadáme jako absolutně rockový hvězdy, jak tady jdeme a tady prostě sorry. A tady nás točí tyhle kamery, ty turisti se otáčí, říkají si, ty kdo jsi? Já, no. A kdyby znali obsah na těch našich videí, tak řekli, ty dneska už opravdu točí o každém debilovi. Dneska si řeknu, jako takový jako vizuálně nezajímavý lidi můžou být slavný v dnešní době. Hele, jestli je něco pro mě jako osobní zázrak, takže s tím jsem měl jako od malička velký problém, že jsem byl prostě ošklivý. Ne. Ne, kámo, co děláš, vole?
Nech toho. A že prostě i ošklivý člověk se může stát jako bohatý. Počkej, a ty si myslíš furt, že jsi ošklivý? Už jsem to jako překous, to období, Nejsi. hele, já už jsem starý, že? Kámo, není, vole, četko, kdo by z vás dal Janka Rubeše, ty vole? My ho mega dal, kámo, on je fakt hezký kluk, mega hezký kluk, to by se tam segno, reálně. Hele, ale sorry, ale Tím netrápí. je to o charizmatu. Jo, A to máš. děkuju. A ty taky. Však, ale já o tom nepochybuju. No, já, Na rozdíl od tebe, já to vím, mě to nemusíš, ale dík, jako jo, dík, to fakt nepotřebuji to slyšet ani. Ale dobrý, ale ty to charisma máš a Plnou na hned? A je otázka kvůli peněženky, nebo kvůli tomu, jak vypadá? já myslím, že jako máš i ten sex appeal. Je, kámo, čum tu žilku picáček, kámo, jebe ti, ty vole. To jsou gains jak debil, kámo. Janek bez trička, kámo. Co tady je, ty vole? Nebo ne? jdeme, je to moc teplý, taky. Oboje, je Blimiško je fanboy Zlatokopka. To není pravda. Řekni mi jeden důkaz, kámo. Nevím, tak. Člověče. To je, podívej se, to je. Teď nepřijde ti to nádherný? Jo. Já si myslím, že to je prostě... To Chlapče, máme watch party, špačka, Jussi, kámo, ten nepůjde. Prezident na nás kouká. Nekouká, on je za tím stromem, ale to je prostě nádherný. Cítíš to? Je mi horko. Zapalujou se mi lejtka. Mně taky, člověče. Ale tady znám jedno místo, který bych ti chtěl ukázat. Gus tak chtějí hrát. Jo? Můžu tě tam vzít? A nebude lepší až pod mě. No, to bych šel No. tady, pojď. Dík, Janko. Čím víc jsem trávil času s Jankem, tím víc mi ho bylo líto. Bylo mi líto, že jediná záminka pro naše setkání je točení stupidního videa na YouTube. Bylo mi líto, že se nemůžeme potkat jenom tak, jako kámoši. Janko, ty seš voda, co mě drží nad vodou. Ty jsi Kámo, co tam mele, ty vole? pramen života. Města Prahy, to seš ty. Děkuju. Bez tebe by tady byla úplná Sahara. Já tu vodu jsem nepřivedl, jako to je... Ale přivezl si mnohem víc. Metaforicky to myslím. Ty seš povodeň. On to bych moc nežertoval, s tím tady máme blbý zkušenosti. Ano. Bylo mi líto, že jsem potkal fakt skvělýho kámoše a rovnou ukončím jeho kariéru. Blížíme se do velkého finále, vážení. Asi jste všichni slyšeli o tomhle. HHC. Droga mentions, kamaráde, droga mentions, kámoško, tráva, cože. Ke konzumaci, prodej pouze osobám starším. Kámo, jestli tam zhulí Janka Rubeše, já se poseru, to bylo jak dobrý video, kámo, kdyby zhulili Janka Rubeše. Droga, kterou si v Praze kupují turisti. A Janek Rubeš před ní varuje. Jak ironické by bylo, kdyby ji sám někomu podstrčil. Kdyby ji sám někomu nasypal do pití. Sedíme v klidu na zahrádce a najednou se přiřítí cyklista a srazí mladou dívku. Panika. A mezi tím podstrčím Jankovi tohle. Nevně vypadající cukr, ve kterém je ve skutečnosti HHC, které jsem koupil v centru Prahy. Kámo, co to je? To ne... Celá tahle absurdní Ne. operace a z Janka Kámo, to Rubeše se stane to, to je kurva trestný, kámo. To je čemu na to, ty vole, jaký Heisenberg do prdele. proti čemu sám bojuje. Distributor turistických drog. Ten pomalu končí. Řekl bys teda, že se mi podařilo tě nějak obelstít. Tak ten konec ho vytočí na maximum, kamaráde. Že jsem v podstatě první člověk na Prostě, kámo, Špaček je takovej prostě úplně wholesome guy, kámo, úplně nevinnej. A teďka mu tam vidíš, jak tam míchá ty vole, tu trávu, víš co? Do prdele, kámo, tak to ne. který tě skutečně obelstil. To určitě nejseš. A jsem aspoň nejlepší z nich. To určitě nejseš. Mám aspoň nějaký prvenství z hlediska lidí, kteří tě obelstili. Nenapadá mě nic, v čem bys měl prvenství. Tam si Darbyho spíš? Cože? Kamaráde, já bych chtěl dát taky. No věcech, to byla jako sranda jsem si dělal, víš? To byla legrace. To byla jako satira. Děkujem. Je kafe, Dál bych co? děkuji strašně moc. No prosím. Děkuji. Já samozřejmě se bojím, jestli to je třeba otrávený nebo tak. To bys neudělal. Že moje finále je, že bych tě jako otrávil. Že bys mě zabil, já si to dovedu vlastně jako představit. Hele, já jsem proti jakýmukoliv násilí, takže nemám rád, když se někomu něco stane. Ale
Žádný, ale. Ale by teďka v pozici Rubeše, ty kokos, kamaráde, já bych byl teďka tak úplně ostražitý, fakt bych se koukal na všechno a nevěřil bych nikomu, kdo tam sedí, že není kompars. Prostě nemám rád nehody. Tyškovi zraky, ale to bylo úplně jasný, že se to stane. Proč? A jste v pořádku oba dva, jo? Dobrý. Jsi v pohodě? Promiň. Co se to tady... Kráso. Pardon, všechno... Ježišmarja. Jo. Jsme v pohodě, já jsem tě vůbec neviděl. Co se tady děje? Dobrý. Tak jo, tak pardon tady za... Jsi v pohodě. Co? Jako obija, čum teče, jak tuší. Co je? Nic. Jsi takový vynervený z toho... Nejsem vynervený. Tady bylo zranění. Ne, nejsem. Tak jdem se vrátit. Je to jako ten váš timing a všechno, já smekám všech 100 klobouků. Já jsem si myslel, že ten kluk to pošel do té řeky. Jsem tady ještě nikdy nikoho neviděl jet na rekole, takže to jako už v tu chvíli to bylo divný. Ale dobrý. Ne, je to dobrý. Ale jako tam jde o to, že jako pozornost odvedl velmi dobrou, jo. Teď kámo, co se stane, vole, s tím cukrem? Dobrý. Je to mnohem lepší, než kdybys mi otrávil kafe a zabil bys mě. Dneska to celý bylo to skvělý. Dneska to bylo po srandě celý, prostě jenom prostě takový škádlení, o nic nešlo závadnějšného. To byla taková zlatý hřeb, takže pojďme prostě, můžeme se nějak už jenom rozloučit a to bylo všechno, co mám v rukávu, no. Tak jdem to jenom dopít a dáme si to a... Taky, já si myslím, že mě ještě stejně to kafe otráví. Hořký. Proč je tady ten cukr? Můžu si ho? Dáš mi ho, prosím tě? Já si to potřebuji trochu osladit. Je to hořký, jo. Jako... Ten tady nebyl předtím ten cukr. A tak jaká věc kráva? Ne. Jakože on se navzájem, ale on se navzájem zhulí, bro, tak to je crazy. Co? Děláš si prdel? Špáček řekl prdel! To není cukr. To je něco jiného. Jako... Co to je? Jak čumí! Oh shit, cože, čet? Tráva? Janek Rubeš podal trávu, co? Děláš si srandu ze mě? To je zajímavé, že bychom měli zjistit, kde to balej, viď? Aby jsme i v té fabrice řekli, že to balej do špatných sáčků, ne? Představ si v té fabrice. Tak kámo. Takhle se chat pokaždé dívám, když mě holka z Moravy pošle nad 1000 dono, kámo. Takhle kámo, čumím na ní, takhle kámo, vždycky to. Fabrice, jak ten týpek říká, šéfe, asi jsem to dal do špatného sáčku. Skvělá polévka, Já se samozřejmě, Janko, Přesně tak, přesně nechtěl tak. postrčit tady tohleto, Janek ví kam, ale jak to snifnul ten Janek, on úplně ví všechno. abych si to nasypal do pití. Ty jsi mě chtěl něco dát do pití? Děláš se mě v srandu? To ti přijde vtipný někomu dávat něco do pití? Já už teďka to chápu, celý ten den zapadá do nějakého teďka kontextu, o čem to celý bylo. Všechny tady ty objímání, všechny tady ty narážky, všechny tady ty komentáře, ty jsi mě chtěl teďka tady prostě něco dát do spití a zdrogovat mě. Děláš si srandu. A proč mě dáváš teda sáček, kde je nějaký THC? Ale Honzo, teď to já jsem ten sáček... Ty jsi mi ho podal. No podal jsem ti ho, ale... Já jsem tě požádal o cukr, ty jsi mi dal tohle. Ale Honzo, já jsem to nevěděl. A proč mě to dáváš teda? Ale jak jsem mohl vědět, že já jsem, když jsi mě neviděl, já jsem ani nevěděl, že Co to bylo? Kámo, co ti je, jak mluví? kafe. Ty, který prostě... To bych neudělal. Ty, který proti tomuhle bojuješ, jsi mě něco chtěl postrčit, teď to nasypu do pití. Ty jsi mě chtěl něco dát do pití. No tak... Promiň. Chceš mi říct, že ten sáček tady s tím THC tady vzal sám od Tak to sebe? není asi THC, že jo? To bych jako... Aha, ty se v tom ještě vyznáš. No jako... Kámo, tak ten ho tam grilluje, o můj bože! Ty vole, tak ten mu dává, ale kámo, ten mu dává. Neříkám, že... Jako... Tak tohle je vrchol. Oni to... Podívej, Ne, to... skočil jsi mi na špek. To jsem tam dal já. Fakt? Jo, Nekeci. Ne fakt? jo. To byl můj prank. Tohle byla celá A tak tohle komplikovaná operace. hodně dojebalo, tohle jako to nezvlád. Tohle, kámo, on se spotil úplně.
Kámo, já jsem se bál, že jsem to tam byl já. Já jsem myslel, že jsem zapomněl. Skočil jsi mi na špek. Jo, takhle, jako jsem ti skočil na špek. No to promiň. Celý tohle byla komplikovaná operace, jak odvést tvoji pozornost, abych já tam mohl podstrčit ten cukr. Jo, takhle, jo, jakože ta holka Ano. Ty vole. a ten kluk na tom kole bylo sehraný, aby ty si sem dal cukr s marihuanou. Z THC. Ano, tohle byl náš ďábelský plán od začátku, od první minuty to bylo všechno sehraný. Od prvního okamžiku jsem tě přehrál. Teď seš poražen, šachmat, Janku. Milí diváci, právě jste byli svědky toho, jak jsem ne jednou, ne dvakrát, ale několikrát naprosto přivedl Janka Rubeše. Spíš bych řekl jednou. Naprosto přivedl Janka Rubeše, člověka, který se nikdy nenechá vydít z míry, který všechny podvody odhalí. Já, Jan Špaček, takový neskutečný ubožák, jsem ho tolikrát podvedl. Já. Nejseš ubožák. Strašnej. Nejseš. Ale teď si aspoň na chvilku připadám líp, že jsem teďka porazil nejslavnějšího lovce podvodníků. Bylo to skvělý, děkuju moc. Moje mise je hotová. Janko, podáváš si ruku s člověkem, který je lepší než ty, který tě podá... Kamaráde, tohle bude naše první jako meetup s zebrou, kámo, já přijdu ven, víš co, kámo, bude meetup, bude tam zebra, tohle bude naše první, prostě, interakce, kámo. Janko, podáváš si ruku s člověkem, který je lepší než ty, který tě porazil. Skvělá polévka, paníka. Čau Tondoslave, čau chlape, jak se máš? Se s tebou nechci potkat, jdi do prdele, no, prosím. V každé situaci. Vážím si toho, že jsi mě porazil v každé situaci. Jak se máš, Tondo? Vítej na streamu, chlape. Jsi lepší než já. Skutečně si toho vážím, děkuju. Ale věř mi, že žádný podvod už nepřijde. To by takhle bylo s náma, já jsem ten lepší, jasný goudí, jasný. Takže můžeš odejít, děkuju, ahoj. Ahoj, měj se hezky. Málo kdy jsem měl v životě takový strach, jako teď. Tuto švarc normálně jede asi. Ahoj Vicky, vítej zpátky na streamu, čau. Tonda Bacha tady je zhulený a ožralej, proto se směje. Co meleš, Plaxi? Co ti je? Je crazy. Ahoj Vicky, čau. Nice. Jste si mysleli, že je to opravdu všechno? Ten skutečný skem totiž proběhl daleko dřív. Před kolem, před HHC, před roličkářem, před Honest Guide Tours. Na samotném počátku, ještě než Janek mohl cokoliv tušit. Já možná jenom na začátek. Janku, pardon, můžu na chvilku ještě? Tohle je zdánlivě úplně normální smlouva o natáčení. Já tady mám takový papír, který si podepsal. Když se člověk podívá na druhou stranu, je tady zajímavý paragraf. A tenhle papír nám Janek Rubeš na začátku natáčení podepsal. Úplně bez přečtení. Oh no. Ne. Podle mě jsi to nepřečetl důkladně. Jsem se vůbec nepodíval, co tam je napsáno. Podpisem této smlouvy se já, Janek Rubeš, slavnostně a bez náhrady zříkám vlastnictví YouTube kanálu Honest Guide a Kluci z Prahy. Já, Janek Rubeš, tímto slavnostně prohlašuji, že jediným pravoplátným majitelem Tak to je goat, kámo, co ti jeme? rovněž do své smrti schvaluje existenci Honest Guide Tours a pak, když nebude respektovat vlastnická práva Jana Špačka či jakékoliv jiné aspekty této smlouvy, nechcem potrestán 100 ranami holí dozad, ramen či pod bříšku dle výběru Jana Špačka. Anglické slovíčko na závěr. Nepozornost, careless. Skvělý. Jenom, můžu si já tohle nechat jako suvenýr? Počkej, já ti chci něco počkej, vydrž. Já jsem tě dneska chtěl podvízt a povedlo se mi to, všichni to teďka vidí. Povedlo se ti to. V podstatě tady jako vlastním tvůj život na tomhle papírku. Skvělý. Ale, Janku, poslouchej. Já jsem poznal za tu dobu, že jsi strašně fajn kluk, že jsi strašně fajn chlap. Aha, takže mě nedáš 100 ran do podbříšku. Jenom kdyby si hodně prosil. A jestli nechceš, tak to neudělám, protože Janko, já jsem po dnešku mám pocit, že já jsem tvůj kámoš a chtěl bych být tvůj kámoš, protože jsi hrozně fajn a přece jsi slavný jako prase a hrozně úspěšný a jako Díče, Janek nemá YouTube, no. Další video z kluků z Prahy, prostě tam byl ten Špaček, to bylo to, bro. super celebrita a děláš super věci a
vlastně v tvý pozici bych čekal, že budeš nějaký trošku hajzlík, tak jsi hrozně lidský Špaček a z příjemný. Prahy, kdyby to přejmenoval na Špaček z Prahy. A měl by prostě fakt jako, ale to byl fakt jako smart, víš co, týpek se být největší influencer teďka, kamaráde. By vzal monopol, víš co, úplně totál. Fajn, a toho já si vážím. A to teď říkáš děkuju. vážně? Jo? To Jo? bys řekl, i kdybych se choval jinak dneska? No asi ne, Tak to- ale ty jsi tak to takhle vím. fakt choval, protože reálně jsi dost jako nohama na zemi a to já obdivuju po tom všem, co prostě si udělal, takže To hele, ti přijde, jo, jsi milej. kámo, já dneska, Ne, teď je to fakt teda upřímný a hezký, děkuji. a víš, co chci udělat? Nevím, já se bojím, že mě třeba zabiješ teď už prostě Ne. opravdu. Já bych teďka chtěl tebe jako svého reálného kámoše a přítele, člověka, kterýho nechci zradit, já na to kašlu a společně to teďka hodíme dolů do Vltavy, abychom si toho zbavili a takhle pokřtili naše přátelství. Tak jo. Jsi pro? Tak jo. Díky, kámo. Děkuji, Kámo. Tak jo. Hele, já si ještě skočím jenom na záchod a pak to půjdeme udělat. OK? Tak jo. Můžeme se ještě dát. Hug? Kámo. Čekám tady. Slyšíš, jak čůrá? On fakt čůrá? Ty opravdu slyšíš, jak čůrá? A já si myslím, že to je nějaký for, jako děláme, on se prostě šel vyčůrat, jo. To je real shit. A teď si měj si ruce. Protože on se pak na mě bude chtít čahat, tak já nevím, jestli chci. What the fuck, man? Bro, a ty jsi kdo? Někdy už nepřestanu utíkat. Už se nemůžu vrátit zpátky. Protože tohle je den, kdy se Jan Špaček stal vlastníkem kanálu Honest Guide a kluci z Prahy. Máš tu smlouvu? Snad jo. Ty vypadáš úplně stejně. Tohle je den, kdy Janek Rubeš našel sobě rovného. Před chvílí jsi byl ještě zcela normální a byl jsi se mnou, se mnou směješ. Od dnešního dne až do vaší smrti si pamatujte jednu jedinou věc. Jan Špaček skemnul Janka Rubeše. To je OP, kámo. To je výborný. Ty píče, OK, kamaráde, OK, čet. To bylo výborné. Minulé to byla love story, teď je to villain arc, je to tak, čer, je to tak. Jan Špaček, absolutní enemy. Ty kokot. Christopher Nolan přiznal, že jej toto video přimělo natočit dokonalý trik. Člověk, co podle Janka Rubeše. Kámo, tak to bylo výborné video, kámo, to bylo moc top. To bylo... Přijdu jako moře. Tady jsou ptáci slyšet a úplně hodně. Kouká hezky, není vedro. Ale ty ptáci fakt jsou slyšet a já potřebuji srát. Takže se mějte dobře, dejte like, odběr a čus. A já si přijdu jako